je, podívej se. To je to první. Jak si škráme. To musí být dobrý, když tu někdo pracuje, chodí na cíli nebo tak. Nevidíš, Kajlo? Tam je, co tam je? S maminkou, ne? Mám katačka, mamka. No, to je mamka. Podívej se, jak se tam... Dívej, co mi to leze. Podívej se, jak leze do mě. Dívej se, spadne. Vidíš to? No. Tak, Sofča. Kaja si, tak Kaja by neviděl, že? Kvácky cpe do huby. Nohou si to přistrká. Hop. Bum. Normálně je to krásně. Já jsem se, že mi spíš 4 hodiny. My to máme.